So you could change the world, change the game, change your lifestyle, nothing stays the same, my baby, but now all you have to do, oh. No jasně, můžete se přijít podívat. Soul Jihlava, Soultrain special featuring Madfinger a Del Funk z kapely Pio Squad vás zvou na super koncert kapely Madfinger, který se uskuteční 22.12.2012. A jinak bližší info na soulmusicclub.cz, takže se přijďte podívat. Jsme v pohodě, buďte taky, přijďte, bude to super. Madfinger, baby. Super.